Tanec konců, já jsem Krakovan TV a vítám vás dnešní videa. Možná tento prostor znát, protože Batman! je tu zde sem. Batman! Hej, Batman to není, ale je to... Batman! Ano, přesně tak. A dneska vás vítáme u challenge. Zkuste nesmát. Teda už jsem natočila jedno. Ale já to budu natáčet na svůj kanál. Počkejte. Všechno je v pořádku, takže jdeme na to. A do se. 4krát zase. Musí půlku citronku Do papat. citránu. Já už jsem to jednou natočila, pokud si pamatujete, nebo ten, kdo se... Takže jdeme na to. Zapni to. Vy ten, budou to vidět. Jsi blíž tomu. Ne, budou se to koukat, protože všichni to znáte. Pojď. Nuda. To je taky. Nebejdeš duch. To je, to je to. It's me, Mario. Jo, je Cat Mario spíš, ne? Chudop. Já nemůžu. No. Takže jednou. Jedno. Já vyhrávám. Teď fakt. To je veverka. Tap. Odhalen. Teď jdeme. Be fashion. Prosím, nedávejte veverkám drogy, ještě tady je nápis. Hele, takže be fashion. A ty jsi taky teď zasmál, takže co? Já jsi to řekla, jenže to už nemohu. To praskne. Aha, no. Vždycky řekla, že to musí. Vtipnější by bylo... To je mývá. Ano, to je mývá, že hraju na harp. Ha, dvakrát. A A já jednou, oh yeah. Svinácký. Co to je? Co to je, sakra? Hap. Kolikrát jsem to dal? 3krát, jo? Ne, 4krát si řekl. Jo, ale já jsem to dal 3. Open. Kde má tělo? No taky si říkal. Že jo? Co to je? Oh. To došlo. Chudá. Ty jsi zasmála. A ty taky. Jsi dělal. Tohle. Jenomže já hlavně tohle co znám. To bude. Ty jsi zasmál. Vidíte moc se zasmál, ale nechci to přiznat. Nešlo. A tam byla jako želová. Ty už se zasmál 3krát. Ne, už tohle už bylo pak 5. Co to je? Ty jsi se smrt několikrát. To už bylo po 6. Jo, jdeme na to. Já Citron. musíš na něj kousnout i s kůrou. Tak my se vrátíme, až bude citron připraven. Už je? Jo. Jsme zpět, na ty vypadí. Takže Jsem to podelka. Ježiši, vypadni. Takže zde je citron. A já ho jdu spapat.
Takže zde máme krásný čínský citron a z Japonska. Made in trička. Vypadni. Au! Zde výzva tímto nožem Made in Germany. Zde paní Be Fashion, krásný, chudý citron dal svoji... Cože to, sakra! A já to nadschla, protože... No právě. Popping. To už tak ty 3 troubové v tom bytě, jak jsem takhle furt toho čucha nechtěl. A ty jsi byl ten hlavní trouba, viď? Nateklo. Takže 1, 2, 3. Pohni! 1. Pohni! Takže to jo. 1, 2, 3, go! Já musím odřát, já jsem to zapomněl. 1, 2, 3. Tak už 1, 2, 3, 4, go! 3, 2, 1. Teď. 3, 2, 1, teď. Ty jsi dement. To je dement. To je dement. To je dement. A ještě na to hodně kousl. To je dement. To je dement. Pokud dál tomu koustu do jazyka. Dělej, musíš se dojít, že se ani do toho nekoustu pořádně. Teď já jsem to zkoušel a polknu. Úplně. Jdeme za ním. Lítajte, pojďte. Proč? Máme zákotilo. Ještě hezky kousej. Já jsem to už zasu. On to celý zasvěnil, pohni. Pomeniči palandu. Tentokrát neprosím. On nám poprskal celý zrcadlo. Ty svině. A ještě jednou nám poprskáš to zrcadlo. Jo, a to si utřeš. To si utřeš. Konec, dámy a pánové, loučíme tohle. Nesmíte se nesmát. Nesmíte se nesmát. Čačus. Bum. Bum. Uj, to je poprská. Ještě natáčím.